Ahojky, já vás opět zdravím u videjka. Dneska jsem si na vás vzala brýle, abych vás lépe viděla. <laughs> ano, nosím, nosím dioptrický brýle s tím, že já to střídám s kontaktníma čočkama, takže kdybyste mě náhodou někdy viděli bez brýlí, takže buď to nevidím, anebo nosím <laughs> na vám kontaktní čočky. Já to je taky možný, že někdy nevidím, zvlášť kolem domu, když dělám, takže jestli vás někoho nezdravím, ale to je tady jenom pro tak se omlouvám, není to schválně nejsem namyšlená, ale prostě vás jenom fakt jako nevidím. Nepoznám. Tak, jdeme, na to se, jdeme se, vrhnout. Máme tady další díl o snech, protože a jelikož jsem, už jsem natočila první videjko, dala jsem to jenom pro zatím pro ty, pro odběratele, ale nebojte se, nemusíte se bát, za chvilku už vyjde i pro všechny a jsou tady už další, další sny, takže jdeme na to hnedka reagovat. Baví mě to, neskutečně mě to baví, takže si chcete, pište určitě další své sny. Budeme pokračovat. Tak, máme tady zdravý mlení. Já si sny nepamatuji, ale teď se mi dvakrát zdálo, že jdu přes most po každé jiný. Voda je čistá a vidím ve vodě různé předměty, které jsem měla v životě. Třeba vodítko na psa, kufřík na výtvarku a Chci ty věci zpátky, ale jsou hluboko. Pak dojdu na konec mostu a objevím se v posteli s cizím mužem a přes skleněné dveře se na nás dívají cizí lidi a mě je z toho úplně zle a schovávám se po deku a nechápu, co se děje. Pak se vzbudím. To byly podobné sny dva dny za sebou a teď už zase nic, ale přemýšlím, proč dvakrát za sebou. Mějte se hezky. Dvakrát za sebou, protože zřejmě na tady na ty sny chtějí dát důraz, abyste si je uvědomila, že jsou pro vás nějakým způsobem důležitý a že fakt jako s tím možná máte začít pracovat. To je takový to, když je to víckrát za sebou, je to naléhavější. To je takový to, taková ta výzva už hele. Jo, něco se děje. Tak, jdeme si to rozebrat. Je tady vlastně, voda je čistá a vidím ve vodě různé předměty, to tady vnímám jako. Čistá voda je super, když je zakalená, může tam být problém, ale jako čistá voda je, jako tam je to v pořádku. A máte tady ty různé předměty, které jste měla v životě a chtěla byste je zpátky, ale jsou hluboko. Jako kdyby, možná je máte ještě hluboko v sobě někde nějaký věci nedořešený. Pokud je to třeba vodítko na pejska, který jste, že jste měla pejska kdysi, pejska už třeba nemáte, tak tam máte možná tu spojitost s ním, že vlastně nechcete jenom to vodítko, ale vzpomínáte na to, jaký to bylo s tím pejskem, že byste chtěla toho pejska. Jo? Takže je potřeba třeba udělat takovýto propuštění toho psa pak je tady další kufřík na výtvarku, možná jste ráda malovala, možná jste si to nikdy neskusila, jako by primárně volně jenom malovat. Třeba vás to nabádá, hele, tak si něco zkuste namalovat, udělejte si obrázek, jo, něco takového. Pak je tady důležitý, že vlastně vás tady, kde to tady je, jste v posteli s cizím mužem a přeskleněné dveře se na vás dívají cizí lidi a vám je z toho úplně zle. Tedy ještě o to, jestli jste třeba i nahá, beru, že v posteli možná můžete být. Um, pokud jsme nazí, někdo má vyložně sny, jako že, jsme, že jste úplně nazí. To znamená, že jako jste úplně. jak to, teď to asi srovnat. Mně se totiž tady ten sen hodně často zdával kdysi. To bylo takový ten přelom, kdy jsem začala malovat, kdy vlastně jsem začala dělat ty věci jinak v tom životě. A začala jsem se odhalovat, jako to, kdo doopravdy jsem. Začala jsem ukazovat tu duši, jo? takový to svý já, ale ještě jsem nebyla úplně srovnaná s tím, kdo jsem, a bála jsem se, co na to řekne okolí. V dnešní době, kdy se mi zdá sen, že jsem jede na hád, tak si to prostě užívám. Jo? To je právě takovýto, už se nestydím, už si to užívám. A je fakt, že u mě se to ještě přetvořilo do fyzické roviny že mi nevadí se kdekoliv vyslít. Jako prostě, jo, že beru to, je to moje schránka um, a nemám s tím nejmenší problém. Takže když to by se nelíbí mít tělo, tak to není můj problém, to je prostě tvůj problém. Jo. To je takový jakoby další nějaký, u mě to byl takový vývoj. A vzhledem k tomu, že vy to tady máte, že jste s cizím mužem, tak možná, jestli náhodou třeba to nemáte i vůči i mužům, že třeba se bojíte, nebo že Máte tam nějaký, nechci říct, jako blog, ale možná tam ještě máte, co si třeba o mě řeknou, jo, něco takového. Podívat se do toho pocitem a případně si to fakt jako srovnat. A tím, že jste to měla vlastně dvakrát za sebou, tak tam je to eh, taková ta akutnost, bych z toho cítila, že už jako s tím fakt jako začněte něco dělat. Tady, ahoj, jenis, si nepamatuju každý den, nevím, co se mi zdálo, až ve mě to, co mám dělat. Aha. A to, že si nepamatujete sny, a to se stává jakoby hodně lidem. Je, není to nic špatného, jo, to není nic určitě špatného, ale spíš bych řekla, pokud to takhle máte a, a štve vás to, tak si odělejte tu naštvanost a zkuste se napojit na to, zkuste si otevřít ten kanál těch snů, zkuste prostě si to představit jako Nějaký otvor, který třeba můžete mít zanešený. To je vlastně taková ta intuice, to je vlastně to třetí oko, který si vlastně otevíráme, nebo si na to třeba udělat nějakou meditaci na otevření třetího oka. Ale určitě to nemějte v tom, že vás to štve, ale začněte to mít tak, že už se vám ty sny zdají. Jo, že prostě už je to takový, jako že už se vám to otevřelo, podpořte to tohle bych teďka vzala, jako teďka bych to zkusila takhle. Pokud by se ani potom nic nedělo, tak se na to potom zkusit podívat, jako co zase dá. Nebo se vám třeba něco díky tomuhle otevře, jo? Může se vám i zdát to, proč se vám ty sny nezdají, jo? E, to může být po všech směrech. Já se teďka dívám, jestli tady náhodou... Já jsem možná špinavá tady, protože já jsem totiž přikládala v kamnech. Ale teď se dělám, že tam mám, mám trošku černýho. <laughs> já tady v tom baraku je. Buď to všude barví, nebo si začínám všímat, že je všude pryskyřice. A teďka teda ve finále v zimě ještě jako všude jsem, jsem pod kamen. A jsem z toho úplně hotová. No, takže tak, no prostě. To je asi život. Jdeme dál. Tady máme další. Ahoj, milá tamy. Čauky tamíci. Ahoj, tamíci. <laughs> to je krásný. Je jsem trošku zčervenala z toho, jak je to všechno od barev. Vidíte, no. prostě, <laughs> vlastně. e, vidíte. A to je další věc. Já nevím, jestli s tím jsem měl někdo někdy problém, ale já si pamatuju, že jako děcko jsem furt červenala. Bože, já jsem furt rudla, jako jo. Kvůli každé kravině, já nevím, i před klukama, mám to teda do dnešní doby, nemám to už tak často, jo, dokážu se jako vyklednit, je dobrý, ale když občas při nějaký téma, který mě emočně trošku rozhodí, nejsem úplně tak jako stabilní, tak Samozřejmě s červenám. Vím, že některé holky s tímhle nemají vůbec problém, jako jo, ale některý prostě, já vím, že jsem rudla od malička, to bylo děsný, já jsem, i když mě zkoušeli u tabule, já byla furt rudá, fakt jak magor, totálně, jako jo. Ale jako postupně jakém se to uklidnilo. Teda musím říct u mě, že vlastně jako občas ještě jo, ale to jsou taky ty emoční jakoby výkyvy, jo, že mi se to prostě ten obličej jako nějak víc prokrví, já to nechápu, ale je to tak, no. A nebo když jsem třeba chtěla, jako, třeba jsem měla zájem o nějakého chlapa, jo, a, a, teď jsem se snažila, jako, jako mý, mý, snažení bylo kolikrát velice chabí, jako jo, já jsem nedokázala vyjádřit, kdysi měla jsem problémy vyjadřovat, své pocity, své emoce. V dnešní době už nemám s tím problém, že jo? ale před těma deseti rokama jsem ještě měla ten velký problém celkem. Takže jsem kolikrát jenom stále jak tvrdý i a rudá, jak prostě... A nebyla jsem schopná udělat ani krok, jo, no, Do... Jako, hele, na tohle mě taky můžete něco napsat, co je vlastně nějaký story. Já si myslím, že určitě jako nejsem tady v tomhle tom sama, teda doufám, že v tomhle nejsem sama. A můžeme si, víte co, jestli chcete, tak se podělte a příběhy a já je můžu číst nějaký, nějaký vtipný příběhy. Já, já to můžu tak proložit svýma příběhama a trošku se aspoň pobavíme. Uděláme si bavící videjka. Jako jo. Tak, jdeme dál. Ahoj, milá Tami. Čauky, Tamici. Já teď jsem vlastně zdravila. Ahoj, Tamici. <laughs> Někdy mám krásné sny, plné světla a naděje. Někdy, ve mně, uh, upo někdy mě upozorní na něco špatného. To mi pak ve snu padají mé zdravé zuby a plivu jeden po druhém ven z pusy. Uhum. O zubech jsme se bavili v minulém videjku, ale však to ještě jednou zmíním. Zdává se mi o krásných místech vodní hladině prozářené světlem. Tam mi umím se uvolnit a v částečném spánku mi duše vyletí na ohromnou nekonečnou louku, všude lidé krásní a oslavují u nekonečného stolu. Mám své místo vždy jen kousek od nich, ale k nim nemůžu. A pak většinou poznám, že musím zpátky. Ježíš, to je krásný. Ježíš, to je krásný. A tady je to krásně totiž úplně napsaný. Paní to se psala, že vlastně, že upozorní na něco špatného, že padají zdraví zuby. My jsme se vlastně v minulém videjku bavili o zubech, podle toho třeba, jak jsou zkažený, že to tam třeba upozorní na zdraví a tak. A tady to má paní i spojený s tím, a jakoby intuičně, že prostě, když se jí děje něco špatného, tak jí právě spadají ty zuby. I tady s tímhle to může být spojený. Jo. Ono každý totiž si ještě nemůže najít tu svou polohu. Jo. Já vám třeba říkám své polohy, které já jsem poznala. Uh, jenom jednak třeba sama na sobě, jednak i co mě lidi říkali, pak jsem si to vyzkoušela jo, a tak. Takže těch možností je samozřejmě neskutečně moc, ale je to krásné. Tady to paní fakt jako krásně sepsala. A je tady to, že se umí uvolnit a v tom spánku v částečním, že jí duše vyletí na tu nekonečnou louku a všude lidé. To, je, to, jsou ty duše, které vlastně už jsou většinou na tom druhém břehu, kam my úplně nemůžeme jako duše, protože když se třeba napojujete na duše, tak není problém se napojit na Ježíše, není problém se napojit vlastně na jakoukoliv duši, na Archanděla, Michala, Rafala, na jakýkoliv kanál. Tože to je to vlastně energetický kanál, že jo? tak vlastně to, je, to není problém. Ale když se chceme jít podívat na naše milovaný, které jsou už jako na tom druhém břehu, jak se říká, tak oni nás pustí jenom do určité části. Nevím, jestli se tam třeba chodíte dívat, mě to tak dělají, jo? že vlastně já, když tam jdu, nebo třeba i když odvádím duše, tak vlastně mě dovolí jít jenom do určitého úseku a od určitého úseku už mám zákaz, už mi tam prostě jakoby nedovolí jít. Jak mi tam nedovolí jít, to je vlastně na té energetické úrovni, že to cítíte, když tam jste v mentálu, když si prostě uvolníte, jste na tom místě, odvádíte třeba ty duše, je tam ten portál krásný otevřený, aby ty duše mohly procházet. Tak jenom do určitého místa je mi dovolený tam jít a pak už ne. Pak už jsou tam taky obrovské velké bytosti, které mi zatarasí cestu. A dnešní době už teda mi nezatarasí cestu dřív, jo, protože já jsem se tam vždycky hrnula, že? Jako, že já tam chci taky se podívat. Ale oni mi vždycky zatrasili cestu, jakože ne, tady už ne, tady nemáš co dělat. V dnešní době už vím, že tam nejdu, takže oni prostě jenom tak jako, řekla bych, že nehlídají. No, hlídají, ale jenom dohlíží na to, aby to všechno v pořádku jako probělo. Takže já jsem jako kdyby ten průvodce jenom po nějakou část a tam už si to přebírají oni a už to prostě je v jejich režii. Jo. No je to úžasné to jako pozorovat tady ty přerody a potom vlastně jak ten člověk jako, nebo ta duše, to není člověk, že? jak ta duše jako potom valí nahoru, je, jako je, to, je to moc hezký tady tohle. A kdybyste chtěli o tom jako povídat někdy, tak já vám to taky, můžu natočit, tady to takové povídání, jak to vlastně tam je, jak já to vidím. Protože Každý to může vidět trošku jinak, že jo? Každý, každý jsme jiný, ta energie je jiná, ta práce je jiná. A tak by vás to třeba mohlo zajímat. Tak jest, hele. dívejte, jestli vás to zajímá, něco takového, tak mi to napište, že byste si chtěli poslechnout, jak třeba ta duše odchází a jak se to tam vlastně přerodí. Tak já vám to natočím na jenom takový prostě povídání o tom, jak to vnímám já. Tak, já se tady nachystám, jestli tady přebliknu jenom ještě na ty šortíky a tady, protože jsem tady měla ještě neodpovězený, nějaký nezodpovězený. A teďka mě můžete poslouchat, jo? Vám je před já jsem úplně jako vyřízený člověk. <laughs> tak, tak je úplně úžasný, jako jo, já když se já, prostě to slyším to, takhle, to když si to pustím, to na už, už mlčím. <laughs> Což mě, někdy nejde. Ježíš, já jsem dneska, to vám musím říct, já jsem dneska ráno vydala video a já si vím, že jsem v tom videjku, mě došly slova u těch karet nějak, jo. Já jsem to tam říkala, že úplně mi došla slova a nějaká z vás si tam psala. Jakože to ani není možný, že mě by došly slova. Mě to, fakt jako, jako pobavilo. vím, že se to mysleli ve vtipu, já jsem to tak jako pochopila. Jako ve vtipu, jo. Prostě, no, to prostě jako... Um, jo, stane se, jako někdy se to fakt stane. Ach jo, a to je krásný, jako. Tak. Um, tohle jsme četli minulé. Mně se tady totiž, já vím, že jsem tady někdy četla paní tady, nebo někdo tady psal o medvědech. Že se paní zdá o medvědech. A... Teď to nemůžu najít. No nic. a Medvědi. Já teďka přesně nevím, v, jakým, v jaké souvislosti to tam bylo. Medvědi. Ale... A jde o to, bojíte se jich nebo se jich nebojíte, protože medvědi totiž jako primárně jsou brany jako silový zvířata u šamanů. když jsem se jako věnovala, nebo tak já mám ráda, tak jako se věnovat vícero věcem, vícero směrům, nejenom jednomu směru, ale mám ráda vícero. takže i šamanismus samozřejmě, tak vlastně v šamanství je medvěd braný, nebo v šamanství, v šamanismu, nebo no tak nějak, <laughs> prostě je medvěd braný jako silový zvíře velice pozitivní. Medvěd je stabilní, stálej, sice jakoby pomalejší, ale je takový ten silný, který to prostě zvládne, ale zároveň medvěd potřebuje hodně odpočívat v zimě, jo? Takže třeba právě se vám zdá o medvědovi, že máte, pokud se vám třeba zdává přes zimu, že máte víc odpočívat, že fakt máte zalézt a být jak ten medvěd. Jo? Je dobrý, když si zadáte kdekoliv jako silový zvíře medvěd, tak ono vám to vyjede vlastně taková ta charakteristika, protože tady těch článků je na fakt jako na Google neskutečně moc. Jo? Takže zkuste si to zadat, toho medvěda, a ono vám to tam vyjede. Třeba vám to právě ukazuje, že vaše silový zvíře je medvěd a máte se s ním propojit, jo. Protože vlastně my jsme propojeni se svýma silovýma zvířatama, že. Já mám silový zvíře, samozřejmě, a těch teda mám jakoby několik už. Ono, když jako začnete víc pracovat, tak vám, k vám začnou ty zvířátka různě přicházet a samozřejmě já pracuju s jednorožcama, s Andělem, a vždycky, jako, jak potřebuju, tak tam, tam zrovna šáhnu, když to tak jako řeknu lidově úplně, že jo, prostě. Hele, víte co, ono stejně. Všichni jsou stejná energie. Všechno jsou to světelné bytosti. Jo, nejenom o to, že Každá má trošku jinou energii, vibraci. To znamená, jednorožec je takový jakože jemnější, takový jako to. Ale je tam ten kůň v tom. Kůň je, záleží, když je to zase dostihovej, když je to zase tažný. To je taky třeba v těch nejdůležitých vědět, jo? protože dostihovej kůň je spíš na kratší trasy a vystřelit to tam prostě, dát to tam, jo. Tažný je zase na ty další, je statnější, může být, má zase ale větší výdrž, jo každý, každý hm, hm, vždycky je dobrý si to tak jako rozebrat. A to já teďka nevím, co o jsem vlastně jako by mluvila. Ah, no a teď si asi rozpomnu, protože jsem jako by odbočila. Jo, ty jednorožci jsem vlastně říkala. No a hm, tam je určitá energie. Jo, já už si třeba rozpoznávám podle toho, co potřebuji udělat, tak podle toho si vlastně e, napoju se na ten určitý kanál. Když chci pracovat s andělama, tak tam je to hodně jemněčký. Archanděle už jsou silnější, že jo? Protože tam ten archanděl, je tam ta dominantnější energie, zvlášť třeba archanděl Michal, ten je velice dominantní. E, když třeba mám nevím, třeba jdu se něco zeptat, tak jdu zase za Ježíšem. jo? protože on má zase úplně jiný přístup. Panenka Marie je zase přes ženskost, přes ženství, přes otevírání se té ženskosti, tomu mateřství spíš. Jako jo. A Máří Magdaléna, já zbožňuju energii Máří Magdalény, já jsem Máří Magdalenu i taky několikrát namalovala jako panenku Marie, ale já jsem Máří Magdalenu vlastně nikdy ani neprodala obraz, protože já si nechávám Máří tady. Vždycky jako já si schovávám Máří, zatím jsem žádnou neprodala, ale to mě tak jako navádí k tomu, že bych možná nějakou Máři mohla namalovat i na prodej Máři Magdalenu, protože ona má úžasnou energii. To je taková temperamentní žena, taková jako ale lidská, ženská, nádherně otevřená. Jo. Krásná energie taky jako, ale jak říkám, každá ta energie má to svoje a vždycky to, co zrovna člověk potřebuje udělat, tak pro tu danou chvíli je ta energie zase taková ta správná kolik máme času? Ježiško, to je 18 minut. Já fakt jako asi nebudu mít nikdy problém, jako že bych mlčela, no. <laughs> jako prostě. Vlastně. já um, se zdával napiju. Já tady mám nachystanou tento vodu, protože měla jsem se potřeba napit a měla jsem úplně sucho v krku a neměla jsem tady vůbec nic. Mm. Jinak vlastně samozřejmě, kdo byste měli zájem, tak tady takovéhle hrníčky mám na e-shopu, jo, jsou to vlastně všechno. Moje hrníčky, moje tvorba, tohle jsou už samozřejmě jako teda, to jsou tisky, jo. Originály nejsou takový, to je všechno jakoby předmalovaný, natištěný. Ale mám tam různé jako povídání a hlavně všechno je to česky, jo. Já jako co fakt jako nemám ráda, já jsem tady teďka měla rád paní Fatošku. A ona si odnášela dva hrníčky a právě říkala, že je to český, že konečně něco jo. Já nevím. Prostě v dnešní době všechno najdete a všechno anglicky napsané. já to prostě nemám ráda, protože jsme tady u nás, takže bychom měli mít český nápisy, že česky prostě to tak nějak jako si číst a česky si to jako to... Samozřejmě pokud někdo mluví plynule anglicky, tak je to pro něho asi jednoduchý. Já nemluvím, já se tomu teda úspěšně vyhýbám, i když jako už, už, už teda, protože nějaký věci už mám i jako různě po světě v obrazy a tak. Zatím jsem se tomu vyhla, vždycky jsme to zvládli s paní překladatelkou, takže jako e, dokud nebudu muset, tak se prostě učit nebudu. Asi je to ve mě takový jako zarytý, že a nevím, prostě já jsem tady u nás v Česku, takže proto je to takový ten můj názor, nemusí být úplně správný. Zase říkám, jo, někoho to baví se učit anglicky, tak jako fajn, jo, ale já sama za sebe prostě pro všechny, kdo to mají podobně, tak prostě český hrníčky. Tady máte jako nápisy, jakože dnes je krásný den, mám odvahu, jsem v bezpečí, jo. jste krásní, prostě šťastní, jo, takže hrníčky. Všechno na duhovatami.cz, na mým e-shopu, no, já bych to možná už ukončila 21 minut, spíš bych další ty sny nechala na příště, protože jak se dívám, tak ještě jich tady mám hodně nezodpovězených, tak to bude ještě aspoň na jedno videjko. A vy mi když tak napište, jestli byste chtěli popovídat o tom, jak to vidím já, když ta duše odchází, co se vlastně děje v tom prostoru. Jinak mě se tady zalíbilo u toho okna to natáčet, takže já si myslím, že se tady budeme potkávat častějc. <laughs> protože pro mě je to jednoduché, já nemusím Uh, hodinu tady štelovat nějaký uh, jako obraz za mě jo, a všechny možné věci a, a, prostě je to složitý, takhle já prostě fiknu telefon, jak mám chviličku, popovídám a zase jdu dál a můžu aspoň se věnovat práci. A můžu aspoň namalovat nějaký obrazy a můžu se věnovat organitům a, a, dalším věcem a pro nás všechny, takže to je pro mě to nejlepší. Uh, ten čas si někde vždycky nějak jako ušetřit, takže budu moc ráda, když se vám to takhle bude líbit, když se vám to takhle bude líbit. Um, já myslím, že důležité je i to, co si tady povídáme a to, co se tady předává, takový ty informace. No, mějte se prostě krásně, mějte krásný dny, užívejte, protože tam zase začíná svítit venku sluníčko už pěkně. Um, takže doufám, že nám přijdou zase teplý dny, no a, a zase příště. A když byste měli nějaký téma, nápad, návrh na videjko, určitě budu moc ráda, když mi to vždycky napíšete. A uvidíme, uvidíme, co se bude dít. Ahoj, mějte se krásně, papá, ahoj.